Ani třeskutý mráz neodradil ty nejodvážnější, aby se zúčastnili tříkrálového běhu, který se v Otrokovicích uskutečnil pod taktovkou sportovního klubu Kezbuk. Přestože venkovní teplota kránu padala až k minus 20 stupňům Celsia, na startovní čáru se postavili desítky běžců, mezi kterými nechyběli ani děti. Odměnou pro všechny byl nejen nevšední zážitek, ale i například zahřátí u táborového ohně. V první řadě musím pochválit Kezbuk za uspořádání tady toho vlastně tříkrálového běhu. Je to chvalihodné, protože je to potřeba. Byly Vánoce a to jsou ty různé saláty a nášupy a cukroví, takže lidi měli možnost si to sportovat. A teď ještě potřeba uznat tu odvahu těch lidí, protože víme, že v sobotu bylo obrovské mrazy a běhat v takovém mrazu je to chce silnou vůli. Takže já obdivuju ty účastníky, co to zúčastnili. A je to dobře, jo. I že se opravdu snaží v takové zimě. Od víkendu se mohou bruslaři prohánět na kluzišti v Otrokovicích. Za příznivých klimatických podmínek se v něj každoročně mění parkoviště u městské sportovní haly naproti městského koupaliště na Baťově v Otrokovicích. Ledový povrch se díky pravidelným nástřikům a teplotě pod bodem mrazu neustále zlepšuje. Pokud nebude sněžit a bude dostatečně mrznout, budou pracovníci Tehosu ledovou plochu udržovat tak, aby byla kvalitní co nejdéle. Provozní doba umělého venkovního kluziště není stanovena. Návštěvníci si mohou zvolit sami, kdy se za bruslením vypraví a jak dlouho ledovou plochu využijí. Ledová plocha navíc slouží široké veřejnosti bez jakéhokoliv poplatku. Otrokovická radnice tak chce předcházet nehodám, které by mohly vzniknout při snahách dětí bruslit na zamrzlých přírodních vodních plochách. Mimořádnou příležitost mají žáci posledních ročníků základních škol. Střední průmyslová škola Otrokovice pro ně připravila přijímací zkoušky na nečisto. Budoucí středoškoláci si tak mohou v klidu a bez zbytečného stresu vyzkoušet, jestli splňují současné požadavky studia na střední škole a jestli mají šanci studovat například maturitní obory. Já bych chtěl pozvat všechny žáky 9. tříd, aby si přišli vyzkoušet přijímačky na nečisto k nám do střední průmyslové školy v Otrokovicích. Tyto přijímačky na nečisto se konají 1. února v 8 hodin 30 minut. Co se týká zkušenosti, tak máme zkušenosti s přijímačkami na nečisto, protože je pořádáme už několikátým rokem a žáci z 9. tříd tady tyhle možnosti běžně využívají, protože si mohou opravdu vyzkoušet, co je čeká potom v tom daném termínu v dubnu. Přijímací zkoušky na nečisto budou stejně náročné jako ty opravdové, jen s tím rozdílem, že budou obsahovat podobná témata a zadání.
Každopádně přijímací zkoušky se budou konat z češtiny i z matematiky a co se týká vlastně obtížnosti nebo náročnosti, tak by to mělo být zhruba stejné, jako potom budou ty dané testy vlastně v dubnu. Jestliže potřebují budoucí středoškoláci či jejich rodiče více informací, škola jim je poskytne. Vzhledem k tomu, že se jedná o učivo, které by žáci měli zvládnout na základní škole, tak samozřejmě my v této chvíli neposkytujeme konzultace k češtině nebo k matematice pro tady tyhle ty žáky, ale pokud jsou potřeba jakékoliv další informace o naší škole, tak vlastně mohou využít dnů otevřených dveří, které tady ještě v lednu stále máme i v únoru. Jedná se o každou středu zhruba od těch 13 do 17 hodin. Otrokovická beseda ožila dětskými tábory, tedy ne doslova, ale pestrou výstavou, kterou pro veřejnost uspořádal Dům dětí a mládeže Sluníčko. Návštěvníci foaje besedy se tak můžou seznámit s činností Sluníčka o letních prázdninách. Chystáme takovou zajímavost pro veřejnost, a to v období ledna, v krásném prostředí besedy, a to je malé ohlédnutí za létem. Týká se táborové činnosti a jak už všichni víme, tak každý rok pořádá Dům dětí v Otrokovicích tábory příměstské a pobytové. Těch táborů bývá zhruba tak 12 až 15 a sejde se tam opravdu až 600 dětí a přitom, abychom zvládli tuto činnost, se také připravují pedagogičtí pracovníci. Jednak pedagogové volného času, ale také tak na 60 pedagogů externích, kteří nám pomáhají a bez nich by se ta práce prostě nezdařila. Všechny věkové skupiny mají možnost poznat přírodu, poznat techniku, vzdělávají se v gramatických dovednostech, matematických dovednostech, technických, přírodovědných. Během této činnosti načerpají ještě sílu do nového školního roku. A ta energie jim vydrží zhruba tak půl roku. To je opravdu dotace, kterou jim můžeme my poskytnout a oni sami na ní pracují, takže zdokonalují tu svoji osobnost, komunikaci třeba své vlastní dovednosti. A ty tábory se nepřipravují jen tak, oni se začínají připravovat v momentu, kdy se ukončí ty minulé, takže my už od září připravujeme pro vás tábory. Na letošní školní rok připravujeme zhruba 14 táborů, jak na každý týden, abychom dokázali vyplnit celé prázdniny, celé dva měsíce, červenec a srpen. Jaká jsou hlavní témata v letošním roce a co má udělat zájemce, aby se mohl přihlásit, nebo rodiče by mohli přihlásit děti? Ano, takže hlavním tématem bude zase poznávání přírody, zase technika. Myslím si, že velmi rádi děti mají vojáky a rádi poznávají i tady tyto služby, co se týká oblasti policie a vojáků, ale také historie. Ale to je takový zhruba nástřel. Jak se dostanete k těmto informacím? Tak jak každý rok. 31. ledna na našich webových stránkách se můžete informovat na plakátech a na jednotlivých střediscích z celého domu dětí, to znamená z Centrum volného času, Trávníky, Tlumačov. Každý pedagog podá přesné informace, budou nachystány přihlášky a takové rámcové informace pro rodiče a pro děti, aby věděli, čeho se tábor bude konkrétně týkat.